Charlie Morgan, týpeček, kterému není ani reálně 30 let a vydělává si víc měsíčně než drtivá většina Čechů za celý život. No a čím si tolik vydělává? Prodává kurzy, ale jsou zabalený tak, že reálně ani jako kurzy nevypadají. No a má taky extrémně šílenou nabídku, kterou jako jeho cílovka prostě neodmítneš. No ale co je na tom úplně absolutně šílený je, že se vlastně ani moc nesnaží. A jde vlastně úplně proti proudu. No a v tomhletom videu ti ukážu od A po Z, jak operuje svůj vlastní biznis, jak dělá marketing a celkově jeho prodejní trychtýř. Klidně ho skopíruj, hlavně aplikuj to, co ti tady dneska řeknu, protože reálně to jsou informace, které ti můžou změnit život. Takže čum dál a uč se. Oh baby. Tak, moje otázka je, jsi připraven? Protože tohle, co ti dneska ukážu, jak dělá Charlie Morgan business, marketing a prostě všechno, tak je absolutně geniální a chci, aby si z toho vzal co nejvíc. Pojďme na to. Tak, jak můžeš vidět, tady krásný Charlie Morgan tady je a pojďme k důležitým poznatkům, kterých by si měl všimnout, pokud se budeš koukat do biznisu Charlieho Morgana trošku jako z vrchu, abys pochopil vlastně, co jsou ty věci, které dělají jeho úspěch fakt jako úspěchem. Prostě z čeho plyne jeho úspěch. Tak za prvý odlišnost. On je absolutně odlišný od všech ostatních v tom, že prostě běžně dělají gurus ty samé věci jako všichni ostatní, ale on to dělá úplně jinak. A zároveň prodává čistě jenom high-ticket nabídku, takže on neprodává žádný e-book za 500, žádný hero za kafíčko a podobný voloviny, prostě prodává jenom drahou nabídku jako svině. Prodává prostě nabídku za 250 000 korun necelých. A tam má kompletní fokus. Zároveň má absolutně neskutečnou nabídku, kterou pak ještě proberu do hloubky. Čtvrtá věc je, že vlastně jeho marketingová strategie nebo celkově to, jak prodává, tak je hlavně social proof, výsledky klientů a recenze klientů a pozicuje sám sebe jako multimilionáře, což je jasný proof toho, že prostě to, co učí, tak funguje. Zároveň šestka, žádný prodej na sílu, ví, kdo je jeho cílovka. Protože jeho cílovka jsou marketáci, business ownři a celkově všichni, co rozumí marketingu a prodej. A proto vlastně netlačí prodejem na sílu, ale ukážem si, co dělá. A zároveň Pure Sauce dává prostě obrovskou čistou hodnotu a cpejí prostě lidem. A ty lidi zobou prostě jemu z rukou, protože věřej, jelikož je milionář, multimilionář v dolarech, což znamená, že on je téměř miliardář v Česku, vydělal nějakých přes 30 milionů dolarů, což je jako necelá miliarda, no nějakých 800 milionů to určitě je. Každopádně prostě dává hodnotu, kterou lidi milujou a za toho milujou. Zároveň osmička má smlouvu s klienty, kde má obranu proti refundům, tudíž si může dovolit mít takhle neskutečnou nabídku, jako on má. A to si vysvětlíme taky později. Každopádně pojďme trochu rozbrat teda jeho funnel, tady ho mám předpřipravený, jeho konverzní trychtýř pro nechápavce. Každopádně, začneme u contentu. Content samozřejmě dělíme na short form, a tady Xko, LinkedIn, prostě write posts. Long form content jede na 2 channelech, tudíž na YouTube klasický Charlie Morgan a YouTube upgraded business Charlie Morgan a tak. Takže pojďme se to rozebrat teda. Prvně všechno z short form i write postů tak channeluje na long form content. Pokud se podíváme na jeho Instagram, tak zjistíme, že vlastně nemá tam žádný odkaz na svůj kurz, na svoje něco prostě, má tam jenom odkaz na YouTube, protože na YouTube se ty lidi zahřejou nejlíp. Jo, prostě YouTube. Zároveň má 2 kanály, jak říkám, má jeden channel, který je vlastně na broad publikum nebo na velmi široký publikum, v podstatě všichni, kteří chtějí vydělávat peníze online nejlíp. A pak má velmi níž publikum, kde je vlastně už jenom čistě ta jeho cílovka. A prostě kurz selleři, agency owners a konzultanti a to je jeho cílovka. Takže vlastně channeluje všechny na YouTube, na jeho hlavní kanál a z toho hlavního kanálu ještě channeluje lidi na Charlie Morgan Business kanál. A na obou kanálech on extrémně zahřívá všechny lidi. Extrémní hodnotou zdarma, výsledkama jako svině, obrovský výsledky, který on má, zároveň svoje a jeho lidí, nebo jeho klientů. Zároveň obrovský proof, to jako s tím souvisí,
tím, že je extrémně jiný a hodinama binge watchingu Charlieho. Prostě koukají na něho strašně moc hodin, žerou tu jeho hodnotu a tam se prostě zahřejou. Jo? A následně teda, jakmile se zahřejou, tak když se koukneme na jeho YouTube kanál, protože to je úplně geniální, jak to prostě Charlie dělá. To je asi ta největší věc, kterou je extrémně odlišný od ostatních, který prostě, když se podíváme třeba, dejme tomu, na normální gurus, jak dělají thumbnaily, jak dělají celkově popisky videí, jo, například tady vidíme prostě úplně přeeditovaný thumbnaily, prostě Jan Schreier, Willi Chao, nebo jak se mu říká, opravdu nevím. Jo, tady zase, jo, prostě úplně, když se koukneme na můj feed, Selena Gomez samozřejmě, nebo Iman Gadži, prostě všechno to vypadá tak hezky, jo, prostě vidíte aspoň, co jako poslouchám samozřejmě, a jo, prostě tohleto. Jako, nebo tohle, úplně krásný to mají. No ale pak, když se koukneme na Charlieho, jak to dělá, tak vlastně Charlie, jo, tady vidíme, prostě všichni mají hezký náhledovky, on tam má subscribe. Prostě subscribe. Jo, a když se koukneme teda jako fakt dopodrobna na jeho videa, tak úplně nesnaží se. Prostě se nesnaží. A hodí tam, nebo popravdě on se snaží, on ví, co dělá, on prostě to dělá schválně, ale vypadá to, že se nesnaží. A někdo mu dokonce řekl, nějaký jeho kamarád nebo tak, aby prostě se nesnažil, aby to vypadalo, že se nesnaží a že to bude mít dosahy a že to bude mít kvalitní views, a on to udělal a teď to vypadá proto takhle. Jo, prostě úplně takovýhle, jako když se na to kouknu prostě, tak jako si řeknu, co? Prostě tady, když se kouknem dolů, tak měl ty hezký náhledovky. Jo, třeba tady, nebo tady. Tady byla ta éra, kdy měl extrémně hezký thumbnaily, prostě úplně ulazený ty popisky k těm videím, a potom najednou přišel na tu strategii. Jo, tady vidíme třeba 27k, 18k, 44k views, 15k views, 22, 23 a najednou 304. Protože se přestal snažit, přestal být ulazený jako všichni ostatní, a to ty lidi přitahuje, protože jak jsou všichni stejní, tak vlastně nemám jak si vybrat toho, koho budu reálně poslouchat. Ale tady, když se koukneme jako na Charlieho, tak ten se přestal snažit a najednou mu to začalo vycházet. Jo? Najednou 300, 80, 50, 250, 500, 90 a jsou to úplně hnusný náhledovky a úplně vtipný popisky. I figured out how to actually get rich quick lol. Úplně jako, neříkám, že ho nekopíruju trošku, a vzal jsem si inspiraci a líbí se mi to. Prostě tohle to je to, co, jo, prostě to je jako to, co lidi chtějí, prostě autenticitu, prostě to, aby to dávalo jako nějaký jiný vibe než všech ostatních, protože prostě nechcete koukat furt na to stejný a dokola, ale prostě chce to nějakou diverzitu tady, jo, a to přesně Charlie dělá. Takže jako úžasný. Když se na to kouknem, prostě how I made tohle, just copy me. Úplně prostě hnusná náhledovka, jenom jak tam čumí úplně někam do blba. Prostě geniální. A to mimochodem dělá i na jeho druhém kanále Charlie Morgan Business, když se kouknem prostě, co to je? Co to je tohle prostě? Za prvý je to takhle hrozně složitý, ten obrázek, aby vlastně to vzbudilo ten pocit, ten dojem toho, že má nějaký tajný noho, nějakou secret sauce, kterou prostě jako ostatní nemají. Jo? A funguje mu to jako úplně úžasně, protože tady jsou extrémně, ale extrémně relevantní lidi na tomto kanále. A právě z tohohle konvertuje úplně nejlíp. Protože to jsou fakt lidi, kteří o jeho produkt budou stát, kteří mají 200 000 na kapse a prostě můžou mu to hodit za to, že jim pomůže jako svině. Takže to je to, co jsem chtěl k YouTube a tak. Tak jak můžeme vidět tady jeho YouTube kanál, tak má tady odkaz zde a má odkaz v každém videu. V každém videu má vlastně odkaz hned pod videem,
s nápisem I hate case study funnels and being pitched just as much as you do, but if you're curious about how we help marketing agents, owners, coaches, consultants and course sellers beyond these videos, the link below will explain. No bullshit, no email opt-in and no free training to be found there. Check it out. Takže tady vlastně co říká. V podstatě taky nenávidím, když mě někdo prodává, ale pokud chceš vědět, tak pomáháme těmhletem, jak můžeme pomoct tobě, tak tady, když klikneš ten prostě odkaz, tak zjistíš, jak to děláme a jak můžeme i tobě pomoct. Jo, takže to je vlastně, jeho celá strategie je tady video, totální hodnota a potom takováhle bomba. Prostě on ví, jaká je jeho cílovka a proto se tak dobře dokáže do ní vcítit, že oni nenávidí, když jim někdo prodává, protože vědí, že jim někdo prodává. Jo, lidi nenávidí, když jim někdo prodává, když to vědějí, ale milion nakupovat. Jo, a ty lidi, jakmile jim nikdo neprodává, tak v podstatě milion nakoupit. A pak, když půjdeme na tu stránku, když si ji rozklikneme, tak teď co je trošku obrat. Tak tady za prvý má skvělý nadpis Marketing Agency Owners, Coaches, Consultant and Co-Sales. Discover how we can guarantee you, prostě tohleto. Neodolatelná nabídka, nebo kus neodolatelné nabídky a teď. Oh baby, alright, I'll be honest with you, this is a funnel. I'm here to sell you something, I'm here to try and encourage you to schedule a call. I'll be completely honest, I've nothing to hide. And now that we've broken the ice and got that bit out of the way, you might be asking me, what's the offer? Well, I hope you're ready. Exclusively for marketing agency owners, coaches, consultants, and course sellers, drum roll please. You can tell I'm good at this sales thing, right? 52 full pay clients, high ticket clients in the next 52 weeks, completely guaranteed by a money back refund and a $10,000 wire on top of the refund if you don't get that result. Tak, abych to trošku zkrátil, tak v podstatě absolutně neodolatelná nabídka. On jim garantuje za rok 52 klientů, každý týden jeden. High ticket klientů, tudíž který jim zaplatí obrovský peníze, to garantuje. A nebo vrátí peníze a ještě dá $10,000 každému, kde to prostě neudělá. Jaký magor by tuhle nabídku nevzal? Jo, prostě hned ze začátku řekne, jo, tohle ti má prodat, jo, prostě a už jsou lidi jako interested, protože to je úplně jiný, úplně odlišný způsob, než všichni prodávají, jo, protože všichni prodávají způsobem jako, nemám ti co prodat a pak jim prodávají, nebo prostě něco, jo, prostě týpek řekne, hele, nenávidím, když mi někdo prodává, ty taky ne, tak pojď, koukni na to, co pro tebe mám, tady tě já vlastně budu chtít prodat, ale nebudu dělat, že ti nebudu chtít prodat, jo. A takhle to udělá prostě a lidi ho žerou. Jo, takže neodolatelná nabídka, kde vlastně pak vysvětluje, jak to udělá a pak jenom lidi vlastně táhne na jeho hovor, respektive na hovor s někým z jeho týmu, kde jim prostě prodávají. Tady prostě landing page, můžeš si projet, výsledky, mají tady vlastně co dostane na Discovery Callu, aby člověk opravdu věděl, co z toho dostane. Zároveň, že prostě social proof jako svině, celkově tady videa, jo, a tak dál. Prostě hromada social proof. A nakonec, že je rated na Trustpillotu, kde vlastně má 4,8 hvězdiček, což je pecka. A nakonec vlastně jenom zase call to action, book your Discovery Call. Takže nic složitýho a to je skvělé, protože on vlastně neodvádí pozornost od ničeho, dává tam jenom opravdu to, co je nejzásadnější, aby prostě přešlo ke konverzi a člověk nakoupil. Tak, to je jeho landing page, každopádně on má různou landing page, má různé prodejní stránky na jednotlivé kanály. Z reklam má jinou landing page a z contentu má jinou landing page. Důvodem je, že on má jinou strategii v contentu a odlišnou strategii v placených reklamách. Reklamy jsou hyped kvůli pozornosti, protože prostě content on si může dovolit dělat úplně bez dopaminu, bez žádných efektů, editů a přehypených sraček, tak aby prostě měl tam jenom kvalitní lidi. Ale zároveň placené reklamy tak dělá trošku jinak a dělá je fakt hype a dopamin vylučující a tak dále, aby prostě měl pozornost.
plnou pozornost těch lidí v té reklamě, aby se prostě nerozklikli dál. Takže jim tam rychle vysvětluje, co vlastně dělají. Ukážu pak reklamy. Každopádně reklamy směřují na opt-in page, kde získává e-mail k tréninku zdarma. On je vlastně náhodí, jakože hele, dostaneš, zjistíš, jak prostě můžeme garantovat takovouhle neodolatelnou nabídku, jenom dej e-mail a já ti to pošlu. Tak, pak se dostává na landing page, tu jsme si ukazovali, akorát je trošku odlišná. A v případě, že si člověk nebukne call, tak on už má jeho e-mail. On už má jeho e-mail a může ho zahřívat dál. Pokud si prostě nebukne call, má jeho e-mail, zahřívá ho. A hlavně social proofs, ukážu. Tady vlastně how Dukas went z tohle na tohle za 8 měsíců. From tohle za 1 měsíc. Jak tenhle ten udělali ranec. Jak tohleto. Prostě on ukazuje jenom tyhle e-maily, prostě je to skvělý social proof. A funguje to. Zároveň další pokusy, pokud teda rozkliknu ten e-mail, tak tam mám většinou call to action k tomu, bukni si s náma ten call už konečně. Jo, prostě takhle to funguje. A jakmile teda aspoň z jedné té stránky, z toho contentu nebo z těch reklam, vezmu tu akci a udělám to, co po mně chce, což je book a call, takže prostě vemu ten call, tak potom appointment setter, nebo člověk, který prostě píše za něj v podstatě a domluvá ten call, tak selektuje ještě lidi, kteří jsou k hovnu a který ne. Jo, protože některý nemají peníze, nemůžou si dovolit tu jejich službu, tak už jako předejdou tomu, aby ten closer to nemusel dělat. Pak je teda call s closerem, kde vlastně už ten closer, ten obchodník prodává jeho produkt za 250 000 korun s tím, že tady nemusí být taková úspěšnost z těch reklam jako z contentu. Protože když koukám na content, tak vlastně už mu věřím daleko víc tomu člověku, který mě to prodává, protože to je Charlie, toho znám, koukal jsem, strávil jsem s ním hodiny, desítky, stovky hodin jsem s ním strávil, je jak můj brácha prostě a jo, chci to, co jako pro mě má. Jo, ale tady zase, když ho má jako člověk z reklam, když ho zná z reklam, tak prostě jako nevěřím mu tolik. Takže bych si tipnul, že z reklam bude menší úspěšnost a z contentu daleko větší. Každopádně ten closer je vycvičený úplně, to jsou top tier closery, který prostě uzavřou jako kohokoliv, jo, prodají Eskimáko let, takže nemusí se to tolik lišit. Jo. S tím, že téměř 250 000 korun v kapse z jednoho prodeje, a to je roční členství. Takže dejme tomu jednoduchá matika, tak 100 prodejů měsíčně se pro Charlieho rovná 25 milionů korun. Nech to rozležet v sobě. 100 prodejů měsíčně rovná se 25 milionů korun. Tady v Česku se lidi prostě jako plácají s nějakýma e-bookama a jakýma členstvíma za kafíčko a hovnama. A prostě Charlie si tady prodává jako produkty za 250 000. Jo. Ale to si může dovolit jenom kvůli tomu, jakou dobrou má nabídku. S tím, že jak píšu, Charlie a jeho closeři minimálně 60 měsíčně prostě dají, tudíž proto vydělává asi 18 milionů. Zároveň obnovení nebo upselly, on pokud už je jednou uzavře, tak nemají asi problém, když jim ten produkt pomohl, aby obnovili členství na další rok, anebo jim prodá něco jiného a zase z toho má prostě víc peněz. Vlastně on prodává Easy Grow, kde jsou kurzy, mindset a prodej a akvizice klientů a tak dále. A následně, když se v tomhletom člověku daří, nevyužije garance, prostě podaří se ta nabídka, kterou Charlie jim slíbil, tak oni vlastně nemají problém ani koupit upsell za 100 000 korun. Jo, protože on jim pak prodává ještě mastermind skupinu, která je jenom pro 99 lidí na rok a tam prostě už škálují jako do nesmyslů jejich biznesy a platí mu za to nesmysly. Jo, takže asi tak. Zároveň ukážeme si ještě teda ty reklamy a celkově to, jak prodává. Tak tady jsme v jeho reklamě, která vypadá takhle, je na YouTube, kde vlastně, když se koukneme. What have I told you that you can sign 20 new high-ticket clients in the next 180 days on a complete pay on results basis using 17 different methods for client acquisition, none of which involve hiring an army of appointment setters, spamming people like a madman with cold email, or having to post on social media every day? Well, you'd probably tell me it's too good to be true and you'd tell me to screw off, and that would be fair enough, but
I've helped over 600 agency owners, coaches and consultants do exactly that on a pay-on-results basis. And here's how. Hey, Charlie Morgan here. Takže absolutně geniální hook. 20 klientů za 180 dní. S tím, že garantujeme, jinak vám vrátíme peníze pomocí 17 metod, o kterých si ještě nejspíš neslyšel. A zní to moc dobře? No zní, jo, ale je to pravda, protože už jsme takhle pomohli prostě ranci lidí, jo. A to je skvělý hook, který prostě už prodá to, aby se koukali dál. Jo, samozřejmě pak to jde na landing page, book a call. Zároveň ještě tady teda můžeme ukázat další reklamy, máte jich tady pár. Klidně si to koukni na adstransparencygoogle.com, tam vlastně, když si zadáš imperiumacquisition.com, tak ti to najde všechny jeho reklamy, klidně se uč. Zároveň tady teda ukazuju ty e-maily, moc jsem jich nepootvíral, každopádně prostě click here to schedule your call now, prostě book a call, pořád book a call. Zároveň, když se koukneme, tak tady je ta opt-in page, o který jsem mluvil, kde prostě zadám kontaktní údaje. A on má i moje telefonní číslo najednou, tak dám access. Teď jsem tak před 5 minutama zadal e-mail a telefonní číslo do jeho vlastně systému, tak už mi hned volal closer. Jo, a to je taky to, co odlišuje úspěšné firmy od neúspěšných. Jejich closeři odpovídají hned, když jim zadáte kontaktní údaje. Prostě hned volají. A to taky Charlie teď udělal. On mi zavolal, já jsem mu odepsal, že nemůžu teď telefonovat, tak mi hned napsal, něco prostě, něco, jestli mám čas, nebo něco tak. A prostě hned šel po mně. Jo, a to je to, co prostě bys měl taky dělat ve svém biznise, pokud chceš být lepší než ostatní. A najednou jsem zase na landing page, kdy mi vlastně prodává. Akorát tady je to trošku jiný, jelikož z reklam už nedává výsledky, protože ty výsledky pojmenovává všechny v tom videu. Takže trošku odlišná strategie, ale ví, proč to dělá. Tak a teď jsme vlastně úplně Charlie Morgan funnel, tohle je cesta zákazníka, kterou si projde zákazník Charlieho Morgana. A vlastně začínáme v trhu, který je jako celosvětový, a on trochu upouští do svého publika právě skrze ads, content nebo outreach, kde prvně musí je samozřejmě oslovit nějakým hookem, zároveň jim ukáže nabídku a dá jim vědět, že hele, pojďte sem, jo, to už jsme si ukazovali na YouTube, prostě pojďte na moji stránku, kde vám ukážu. Jo, tady oni mají opt-in, tudíž zadají svůj e-mail, pak má prodejní video, kde vlastně ukazuje, o čem to je a prostě jim to prodá. Zároveň e-maily v případě, že nebuknou ten call už teda a tam retargetuje i skrze ads nebo rehook. Každopádně pak jde dál. Tady teda, když už si zarezervovali call, tak je confirm call, kdy vlastně jenom zavolají, hele, přijdeš, jo? Další confirm call, ještě předtím kousek zase, hele, přijdeš fakt, jo, přijde. Pak teda ještě sales rep, neboli prostě closer, tak mu pošle e-mail, který vlastně jakoby jenom představí to, kdo je, nebo tak nějak. Zároveň pak ještě Calendly reminders, kdy vlastně Calendly automaticky posílá upozorňovače, aby fakt přišli na ten hovor. A pak už je teda hovor. Pak už se ukážou, tady mají pak agendu, že představí vlastně, co děláme, jak bude probíhat tenhle call. Pak kvalifikuje, zda ten člověk je opravdu kvalifikovaný na to se stát jeho klientem. Pak vlastně ho trošku poznává víc do hloubky a pak mu vlastně začne prodávat. Pak pokud má klient otázky, tak mu vlastně řekne odpověď, odpoví mu na všechno a pak prostě pitchne price, takže ukáže tu reálnou cenu teda. Pak pokud má nějaký námitky člověk, prostě jeho klient, tak mu je zase odpoví, prostě zvládnou je. A potom se domluví na platbě, pak teda už platba, pak už jako expectations, jenom prostě, že co má následovat, nebo co bude následovat, co bys měl očekávat od našeho programu, jelikož už si zaplatil. Pak teda ještě podepíšou smlouvu kvůli tomu, aby nepřišlo na refund, který on vlastně by potřeboval, ten člověk v případě, že by opravdu ta nabídka, kterou mu Charlie slíbil, nebyla dodržena, tak vlastně on má kontrakt s tím, že pokud nebudeš dělat tohle a tohle, tak ti nemůžu garantovat to, že ty klienty získáš. A tím on si pojistí, že prostě oni musí vykonávat tu akci k tomu, aby ty klienty získali. A tím vlastně on jakoby
má minimální refund rate. Zároveň pak už jenom připojení do Skoolu, kde má vlastně ty kurzy a komunitu. Potom první intro video, kde prostě ukáže, hele, tohle to je o tom a o tom, ta komunita funguje takhle, očekávej od tohle a dělej tohle. Pak teda běž dát intro post, prostě napiš, jak se jmenuješ, blablabla. Potom přejdi do Acquisition Genesis, což je jeden z jeho kurzů, pak Self-Transcendence, což je taky kurz, pak Consulting Nirvana, Program Build Launch, Onbound System, Sales System, Inbound System, tohle všechno on je prostě učí a potom vlastně, že musí být rychlý, samozřejmě time, tady ubíhá, potom ať posílají tohleto, takže Trustpilot, aby posílali recenze, aby dávali winposty, aby se nechali interviewovat, nevím jak to říct česky, prostě si vezmou s ním interview a ukážou, že hele, máme výsledky, pecka. A tím tak on vlastně pumpuje profit, protože čím víc výsledků on má, tím víc lidí prostě bude chtít s ním spolupracovat, tím víc peněz on má. Samozřejmě, jak mají, čím víc výsledků ty klienti mají, tak tím spíš budou chtít tam zůstat, třeba i na další rok, nebo koupit jeho upsell, a nebo mu pomůžou s tím prodejem, protože oni budou sdílet vlastně třeba v tom interview ty výsledky a že je to super a tak dále. Takže on je naučí, dodá jim výsledky a tím tak vydělá ještě víc peněz. Reinvestuje profit a jede to zase zpátky. Jo, takže on co vydělá, tak zase dá zpátky a vydělá mu to ještě víc. Jo, takže tohle to byl tak nějak jako funnel Charlieho Morgana a celkově je to prostě úžasný, jak on to dělá. On neprodává na sílu, celkově říká to tak, jak to je, ukazuje prostě lidem jako víc, než jsou reálně schopní uníst. Zároveň prostě má ty smlouvy. No, abych to úplně shrnul, prostě je to úžasný. Je odlišnej, prodává čistě high ticket, prostě nemá levný klienty a on si to může dovolit, to je to nejlepší, protože ty lidi u něj prostě jsou jako wow, Charlie, tak toho budu poslouchat úplně ze všech nejvíc a proto oni jsou vlastně, Charlie je u nich úplně prioritou. Pokud by u někoho měli utratit peníze, tak je to u něj a proto mu jsou schopní utratit tolik peněz u něj. Takže asi tak, čím víc social proof on dává, tak tím víc prodává samozřejmě a točí se to. No a pokud bys chtěl ještě trošku víc prozkoumat, jak on to dělá a tak dál, tak klidně mrkni na jeho Facebook reklamy, který má tady. A má tady vlastně úplně zase skvělý hooky, jede bomby, když se na to koukneš. 20 and 180. That is how many clients I can help you get and how many days it's going to take me to do it. And what's more is that if I don't get you 20 clients in 180 days, I will give you not only a full refund, but $5,000 in cash on top. And this is guaranteed, by the way, as I have already... Prostě neodolatelná nabídka, hned mu to vpálí do ksichtu a čus, prostě klikni na to a prostě už ho má. Jo, takže tohle to bylo Charlie Morgan. Je geniální marketák, geniální businessman a prostě máš se s čeho učit. Jo, takže doufám, že ti tohle pomohlo, doufám, že to aplikuješ, nebudeš prostě jeden z těch, který jenom čuměj a konzumují content a nic s tím nedělají. Takže doufám, že ti to pomohlo a zase se vidíme někdy příště. Čus.